Krásné odpoledne, vážení přátelé, a pojďme na nějaké vaše otázky a odpovědi a pojďme to směřovat nějakým politicko-ekonomickým, historickým směrem. Nebudou tu teď žádné osobní otázky, protože tomu jsem věnoval minule poměrně dost času a k tomu se zase určitě někdy vrátíme. Nejčastější otázka, která zazněla přes víkend, tak byla na budoucího guvernéra České národní banky, pana inženýra doktora Michla, který vlastně v podstatě se velmi brzy ujme guvernérského křesla a zároveň s ním se vymění další dva členové rady, kteří, jak mám informace, tak budou podobného smýšlení jako pan guvernér. Vzhledem k tomu, že bankovní rada je sedmičlenná, tak samozřejmě vždycky rozhoduje čtveřice a více. A v tomto případě pan Rusnok tam vždycky měl své lidi, takže přehlasoval ty tři. Pokaždé to tak bylo a teď si myslím, že se to otočí. Je to můj názor a myslím si, že v budoucnu mi to dá za pravdu. Co konkrétně tam šlo? Šlo o to, že jste chtěli vědět po té, co jste mnozí z vás hlídli paní inženýrku Bobošíkovou a její pořád o panu Michlovi, který byl někdy před měsícem a půl, a šlo o narážky na jeho nepovedený YouTube kanál a skeče s panem standkomikem Pavláskem, tak já teď se nebudu vyjadřovat k tomu, co tam říkala paní Bobošíková za některé věci, protože paní Bobošíkové zemřel manžel po velmi těžké nemoci a já ctím určité zásady a nebudu se teď do ní obouvat. Takže jestli dovolíte, tak bych tohleto nechal na uvážení každého z nás, ať si o tom každý z nás myslí, co chce, a nechme budoucího guvernéra, ať se projeví buď v té pozitivní, anebo negativní stránce. Další věc, která tam je, tak samozřejmě vás stejně jako mě nenechalo chladné právě to, jakým způsobem probíhaly celý víkend oslavy 8. května roku 1945 a jeho odkaz. Takže ta otázka, nebo ty otázky, které tam jsou, tak je například, když pan prezident řekne, že máme být vděční Ukrajincům, že nás tady teda osvobodili, tak teď už nás teda osvobodili Ukrajinci a nikoli v rodoarmějci a Sověti, dobře. Tak já teda ze stejnou demagogií k tomu mohu přistoupit a říct si, kdo tady teda byl v tom 68. toho 21. srpna. Kdo to tady byl? Byla to vojska Varšavské smlouvy a kdo tu byl? No především ti Ukrajinci, že jo? Tak kdybych já přistupoval tomu takhle stejně, tak my nemáme co splácet a oni dluží nám. Ale takhle se k tomu prostě přistupovat nedá. V té době prostě neexistovala Ukrajina, byl to Sovětský svaz, bylo to soustátí a bylo to mnohonárodnostní, mnohojazykové soustátí. Ono i dneska Ruská federace má minimálně 70 jazyků, x časových pásem a tak dále. Je to největší země na světě a tak to prostě je a to nebude nikdy jinak a nebude to nikdy bez problémů a nebude to nikdy v nějakém demokratickém duchu. Přece si nikdo nemůže myslet, že takhle obrovský stát se dá řídit demokraticky. To je naprostá hloupost podle mě a utopie. To jsme si vyzkoušeli, ne, na Blízkém východě a v severní Africe, aplikovat demokracii, jak to dopadlo, dneska jsou tam rozvrácené země a po nás potopa, takže já myslím, že bychom už měli přestat s exportem demokracie tak, jak my máme rádi a nám vyhovuje, nás je 10 milionů, my jsme na mapě číslo tečka dole vysvětlivky 27 a to je The Czech Republic a vedle toho se podívejte, jak vypadá Rusko, Čína, Indie, Brazílie, Spojené státy, Kanada, Austrálie a tak dále a tak dále. Takže jako měli bychom také mít tady v tom trošičku pokoru a přestat pořád poučovat ostatní o tom, jak má vypadat demokracie, protože si troufám tvrdit, že zvláště během posledních dvou covidových let a teďkon teda úplně na plný pecky s tou demokracií tady hlavně svobodu slova máme dost jako velké problémy. Takže to je jenom tady k tomu. Další věc, co vás zajímá, tak je to, jak si myslím, že bude vypadat vývoj inflace teď někdy v nejbližších několika
měsících, nemám křišťálovou kouli, říkám to na rovinu, nevidím to dobře, ta inflace se nezastaví tím, že Česká národní banka zvedla úrokovou sazbu z 5 na 5,75, to znamená 0,75% bodu, jsme si moc nepomohli. Jediné, co to udělalo, že byl momentální pokles valut a teď se podívejte na kurzovní lístky, jak vypadají, jako uměle držíme tvrdou korunu a až přestaneme zadržovat devizové rezervy, tak ta blbina praskne a myslím, že se budeme hodně divit a vůbec bych se nedivil, kdyby euro skočilo na 27, americký dolar přes 25, švýcarský frank 26 korun, 27 korun. Vůbec bych se tomu nedivil. A stejně tak se může opakovat to, co jsme všichni zažili na přelomu 90. let, kdy dolar lízal 40. Takže jako úplně v pohodě bych se nebál toho, že se takovýhle věci můžeme dočkat, pokud takhle se bude dál k tomu Česká národní banka stavět. Protože my skutečně žijeme ve vázané, provázané cirkulární ekonomice a my nemůžeme a nejsme samostatný, to znamená, tohle by fungovalo pouze v případě, že bychom byli, jak vždycky říkám, na samotném ostrůvku, ale jestliže máme vázanou ekonomiku a je vázaná více než z 80% na export, tak naopak ta koruna musí být trošku slabší. Co se týče dalších věcí, tak se mě ptáte, jak bych si třeba představoval to státní uspořádání a podobně a co zastávám. Já vám řeknu úplně na rovinu, že já jsem monarchista, já jsem člověk, který lituje toho, že nežijeme v Rakousku-Uhersku. Říkám to úplně na rovinu, bylo to nejlepší soustátí, které jsme měli. My jsme v Rakousku-Uhersku tvořili obrovský procento hrubého domácího produktu a téměř 70% těžkého průmyslu bylo v zemích koruny české, z čehož poté žila celá první republika a její obrovská sláva. Ta nežila z ničeho jiného, než tady z toho bohatství, které se nám podařilo během té teda nadvlády Habsburků tady nashromáždit. Takže já bych tady měl rád osvíceného panovníka. Mně naprosto vyhovuje konstituční monarchie a myslím si, že by nám bylo mnohem lépe než teď. Ono, když kradete několik set let, tak už přece jenom taky trošku máte dost a když potom musíte každý 4 roky krást na příští 4 roky, protože nevíte, jestli tam zase za ty 4 roky budete, tak samozřejmě to potom sebou nese tyhle ty příkoří, které jsou. Jak vidíte, říkám to trošičku s nadhledem, ale ono, když se nad tím člověk trošičku zamyslí, tak to zase není tak úplně daleko od pravdy. Jinak já jsem jasným zastáncem tečerismu, to znamená, já jsem zásadně byl proti tomu, abychom vstupovali do Evropské unie. Myslím si, že tam nemáme prostě co dělat, že bychom měli být samostatní a mít volný hospodářský trh, zachování národních států, to říkám já, zachování národních států a zachování měny. Protože jinak z makroekonomického hlediska dříve nebo později budeme muset přijmout euro, protože jsme na tom bití. To říkám úplně prostě na rovinu a já jsem zastáncem české koruny a nerad bych se toho dožil. Takže přátelé, takhle jenom v rychlosti několik otázek a můžete se dál ptát a já zase, až budu mít čas, tak velmi rád na to odpovím. Mějte krásný zbytek dne, přátelé.